Ano, je to tak. Po roce tady máme zas Halloween, nebo spíš teda za pár dní bude Halloween. Ale to nevadí. Rozhodl jsem se, když je teďka bude ten Halloween, že bych mohl zase natočit nějakou tu hororovou hru. Takže pokud se ti tohle video bude líbit, budu strašně moc rád za like a odběr, pokud jsi tady novej. A pokud jsi tady už další fanoušek mého kanálu a líbí se ti moje tvorba, tak mi 100% sdílej svým kamarádům, protože budu fakt mega moc rád. Tak jo, to nebudu nějak zdržovat a jdeme rovnou na tu hru. Já jsem Marta, já jsem tam u dalšího halloweenského videa. Dneska, když jsem teďka říkal, je to halloweenský video a rozhodl jsem se, že bych mohl natočit nějakou tu hororovou hru. Mě to sice osobně vůbec nebaví a bojím se, jak prostě hrozně se bojím. A já jsem se teda rozhodl, že bych mohl tady natočit takovouhle creepy indie hru. Je to hororová hra, která se jmenuje Noctimor. Asi to není halloweenský, ale já jsem se rozhodl, že bych to mohl pro vás natočit a už jsem na to pár videí viděl. Nevím, jestli je to ta samá verze, protože jich je víc a já se guys klepu, já fakt horory nesnáším. Jak vidíte, už jsme tady ve hře. Doufám, že mi to aspoň nahrává, protože jestli to nenahrává, natáčím si to tady jen tak pro srandu, tak to bych se fakt naštval. Každopádně, já doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, tak určitě dejte like a i odběr, protože bych chtěl dát co nejdříve 2000 odběratelů a samozřejmě pomůže i sdílení. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít asi na to, i když se mi opravdu do toho vůbec nechce. Takže nejspíš máme jít do těchto dveří. Já doufám, že slyšíte i zvuk z té hry, že to dobře jakoby... Oh shit. Ne, kámo, já tam nejdu. Proč bych tam šel? Proč? Ty! Ne! Ty dveře se sami zavřely. Tak jo, tak to bude ještě opravdu dobrý tohle video dneska. To se má to učit, já se těším, určitě koukejte až do konce, já se hrozně bojím. Fakt, já se bojím teďka, ona je to, ty kokos, ona se to prostě samo zavře, to je nejvíc asi jako to, omlouvám se za lepší kvalitu té hry, ale lepší kvalita tam nastavit nešla, je to prostě indie hra, jak říkám, je to hra, jakoby asi prostě, nevím, hrozně stará nejspíš, protože, ty kokos, proč ty dveře vržou, nechápu. Ne, zase se zavřeli. Dobrý. Tohle video asi nebude tak dlouhý, jelikož prostě jsem strašný srap a nesnáším hororovky. Bude se to muset naučit víc hrát, protože jinak to asi nebude! Dobře. Týpek tam stojí. Kámo, proč je to tak creepy? Vysvětli mi, proč je to tak creepy? Pane bože, co to je? Doufám, že to na mě nevyletí aspoň. Ty kokos, kámo! On se to na mě otačí, já mám husí kůži. Co to je, to tady, to je nějaká deska, prostě nějaká figurína. To je nějaká figurína a je na desce a... Ne, jak se za mnou otáčí ještě, kámo. To ne, kámo, tak tohle video asi nebude 100% dlouhý, protože se bojím jak... Kdo ví co, tak, jdu do další místnosti. Každopádně, my tady budeme furt procházet takové do místnosti tam a zpátky, nebo já to nechápu, my jsme zase zpátky. Tady je židle, rovnou si tady sedneme, že jinak bych asi tady skolabala při té hře, to udělá dobře, to je, aspoň si tady můžu sednout. No nic, jdeme asi zpátky, jako, nevím, co bych tady měl jinak dělat. Ty kokos, kámo! Proč se posouvám, on se posouv... Ty, co? Dobře. Radši si stlumte zvuk na sluchátkách, protože tohle video bude asi hodně lékající. Bugnul jsem se tady do dveří a málem mě to vyhodilo asi z mapy, nebo nevím. Každopádně tenhle týpek se tady prostě posouvá a nevím, mám docela asi málo FPS, protože to je docela zalagovaný. Co byste chtěli, je to taky indie hra, že jo? Fakt do... O ne. Jak říkám, na lepší kvěl toto nastavit nešlo. Takže, jako seriózně nevím. Máme tady nějaký lísteček, máme ho asi sebrat ečkem, já to nejdřív přečtu. To není skoro vůbec vidět. Je tam napsáno I'm glad to see you here a myslím, že to překladu zní něco v tom smyslu rád tě tady vidím. No tak to já jako v téhle hře opravdu... Ah, shit! Kámo, ne! Tohle ne prostě, já... Jestli takhle budu takovýhle lékačky, že budou stát pokaždý za mnou, tak tuhle hru už v životě nezapnu. Já jako, proč, tady prostě jsou figuríny na nějaký desce. Teď mě to Google zase do dveří, jak jste viděli. Tady prostě jsou týpci, figuríny, kteří se posouvají na nějaký desce vůbec, nevím co to je. A ne,
tady nějaká dlouhá chodba, kámo. Tohle byl špatný nápad, tohle natáčet, ale co bych pro vás neudělal, že jo, takže jako fakt se mi tam nechce jít. Jestli tu hru vidíte blbě, tak já se omlouvám, ale větší jas tam nastavit nešel, ono je to hrozně tmavý celkově ta hra. Takže proto jsou tady jenom vidět trubky na stropě, na zdech různě prostě, to je, nevím proč, asi by to bylo zajímavější, vůbec nevím. A máme tady další dveře, takže do nich, a tamhle další lísteček, dobře, takže to bude zajímavý, jdeme se podívat. Co tady máme napsáno? Again, jako znova, jako co znova? To asi to, ty lístečky si budeme muset spovat, takže I'm glad to see you here again, rád tě tady vidím jako znovu, nevím, asi to budeme muset nějak spojit, každopádně, jdeme dál. Shit, kámo! Kámo, ne. Ty kokos, kolik jich tady je? Dobře, tak tohleto, ne. Kámo, takovýhle jumpscary, proč? Je to hra, hrozně jako indie hra. Grafika je jak já nevím, ale ty jumpscary prostě. Oni se na mě otáčí, to mě hrozně znepokuje, teda jako je to dost hnusný. A tady vůbec nevím, co na tom napsáno, jak je to přesvětlený. Jo, už to trochu vidím. You can escape. OK. Myslím, že to znamená, můžeš uniknout, nebo něco v tom smyslu. Tak já to seberu. A zase budou za mnou určitě. Ne? No jasně. Budou za mnou, tak my asi máme znova tady projít, ty kokos, co to je za grafiku, jako, já se fakt omlouvám, že tohle hra má hroznou grafiku, ale jelikož jsem lepší teďka hororovku nějak nenašel, tak jsem se rozhodl, že bychom si mohli zahrát tuhle. Každopádně, jo, zase se změnila místnost a mě už si to hrát opravdu nechce, dobrý. Nevím co, ne, ono se zhasnulo, já jsem myslel, že to bude nasvícený celou dobu. Ono se to prostě zhasne, dobře. Jdeme zase dlouhou chodbou, proč ne? Jsem rozklepaný jak doví co, prostě jo, prostě jsem rozklepaný strašně. But, ale, to je anglicky vlastně do češtiny přeložený ale, nevím, ale, dobrý, seberem to. Nechci se otáčet. Mám jít zase naspátek, kámo, na to ti kašu už, no dobře. Já nic nevidím, ale já jako, kdyby tady bylo aspoň trochu světla. Já se fakt omlouvám, ale já tady prostě nic nevidím, jako vy, ani vy nevidíte. O ne, tady byly dveře, pokud si dobře vzpomínám, a už tady nejsou, my máme jít do nějaký... Dobře. Už jsem trochu víc nervózní, už se víc bojím. Každopádně teda jdeme tady do nějaký... Dveří! Uhu! To si děláš srandu, ty dveře prostě odlítly někam o pár metrů dál, dobře. Nevím, co na to mám úplně říct. Prostě mi vytěsí dveře, které odlítnou pár metrů dál. Dobře, otevřeme tyto dveře, jdeme dál. Máme tady opět trubky, máme tady opět nějaké cihly. Jo, takže tak. A jdeme někam, co já fakt do dále nevidím, takže já se omlouvám. O ne, co to tamhle je? Co to tamhle je? Vidím lístečky a vidím nějakou příšeru zase. A nechce se mi k němu chodit. Co to je, kámo? Řekni mi, co tohle je? Vysvětlete mi význam tohodle stvoření. Prostě vohnutej, cuká sebou, když se dobře za ní zadíváte, cuká sebou. A ta grafika, dobře, jdeme k němu. Já doufám, že to nebude tak hrozný. Tam si vám ten lísteček. Shit! Kámo! Shit, kámo, tak to ne. Ne, kámo, ne. Já už to nechci hrát dál, co to je za jumpscary, kámo, můžete mi někdo vysvětlit. Proč taková indie hra, ta má takový jumpscary? Já už nemůžu dál prostě, kámo. A tady máme další lísteček, OK, seberem ho a já fakt nevím, máme jít sem zase, tady někam, ale mě už se tam jít prostě nechce. Natáčím už skoro 12 minut a já si myslím, že bychom to tady mohli ukončit, jelikož jsem hrozně se vylekal teďka
A pokud budete chtít další pokračování z této hry, tak určitě tady dejte like, zkusme tady dát 70 likeů, pokud chcete další pokračování. Pokud jste ještě novej na kanále, budu fakt moc rád za odběr. A to už je opravdu dneska všechno z našeho videa. Já doufám, že se vám líbilo a mějte se krásně. U dalšího videa. Ahoj! Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize, but I don't care.